S Jihomoravským krajem mám spojená klíčová slova domov, víno a pohostinnost. Za nejvýznamnější výzvy do následujících let považuji boj s klimatickou změnou a se suchem, vyřešení dopravní dostupnosti v rámci Jihomoravského kraje a jeho spojení se zbytkem republiky a Evropy a také zachování a rozvoj další našeho kulturního života s přihlédnutím k těm tradicím, které tady máme. Pokud bych měla zmínit skutečně jenom jednu výzvu, tak by to byla doprava, a to v mnoha jeho aspektech, ať už je to dálnice na Vídeň, nebo spojení na Svitavy, nebo vybudování železničního uzlu Brno, a nebo samozřejmě také velmi diskutované spojení letecké. Určitě je to už ta zmíněná doprava, ale pokud mám definovat i nějaké konkrétní projekty, tak je to třeba Janáčkovo kulturní centrum, nebo plánovaná multifunkční hala, nebo atletická hala. To jsou všechno investice, na kterých by se měl podílet i kraj, i město.